Dámy a pánové, naším dalším hostem je Janka Chudlíková. Paní Janka Chudlíková je koučka, lektorka a ještě něco? A ještě teď poslední dobou, tak 3 roky, se věnuju online vzdělávání. Online vzdělávání? Já jsem vlastně youtuberka. Vlastně. Já jsem youtuberka, asi nejstarší zřejmě včera. To ne. Myslíte, že... No vy... Já nejsem youtuber, ne, já jsem jenom tuber. Dovoluji si malý tady dáreček i pro... Tohle je pro vás, tohle je aha, pro Ivanku, bude mě nápadník takový, až vás chytnou nápady. Tady takový až mě uklateček. Chytnou nápady? No. Jo, vy myslíte, že já píšu rukou? No, ale je to hrozně užitečný. Ne, Ivanka píše rukou, já no, ne. No tak bude mi Ivanka já dva, asi od 10 let, ne? Jo, tady byste napsala, no tak to jste hodná, děkuju vám uctivě, tady mám věnování, děkuju. A tady máte pozvání na nějakou buď živou moji akci, protože já i dělám živý akce, ale to bych radši, kdybyste možná nechodili, pak by všichni šli na vás a ne na mě. Ale no, takže tam... na vaši živý akci, abych mohl být mrtvej. No, no naopak velmi živej. A potom ještě, když tak na něco online novýho, pač to si můžete pustit doma a dělat jako, že to vůbec neposlouchá. Já jsem si pustil vás kousek. A ještě tady dáreček. Je pro Evičku a pro Ondřeje. Tak až přestanete dělat tu propagaci, tak já bych s váma rád probíhl. Jo, pardon. Tak, já jsem si vás kousek pustil. Vážně. No a mě zaujalo, že jste řekla ahoj, jak se máš nebo něco. A já jsem se nezřídil sebe podíval. A co vás na tom tak vyděsilo? Zdravím hezky. No ale že mě netykáte, já jsem si říkal, proto jsem se volil za sebe, jestli tam je nějaký váš známý. Tak to je takový, a jako, to je trendy, že... jako? No, oni ty fanoušci jako mě mají rádi a my to máme, já mám třeba dohodu i na akcích, že si všichni tykáme, když jdem na akci. Jo, no. Já to nemám tak rád. Já vím, že to nemá každý jako, rád. Jako že bych tady přišel, tak čau. No, ale já mám třeba někdy akci pro 200 lidí a řeknem si ahoj, ahoj, no. A oni mi řeknou ahoj. A to prostě... jak na táboře někde, ne, trošku? Možná je to takový, jakoby, jak bych to řekla, parta lidí já vím, z jednoho vrhu. No, já vím, a já, jako, jakmile vzniká parta, tak já, ve mně vzniká podezření, jaká jo, bude ta parta, no, ale... Jo, to chápu. A já jsem k tomu ostražitej, protože... nemám tak silnou dispozici kolektivní a taky velmi rychle začnu odhalovat různé zločiny a tak dále. Čili já v té partě pak vždycky inklinuju k tomu poznat třeba nějakou přítelkyni a s ní odejít stranou úplně nebo najít si své soukromí a tak. Tak ono je něco jiného být v čele té party a být členem té party. No nejlepší je vypadnout z té party s tou nejpěknější holkou, no ale... Pro vás určitě. Pro mě určitě. No ale tak vy se vlastně snažíte lidem radit v různých životních situacích, nebo jak bychom to nazvali? Jako ono o tom koučinku, to je takový dobře, mýtus. Tak to vezmeme jinak, promiňte. Vy teď budete dělat tady na Primě pořad, o nějakých lidech, co jsou zoufalí z toho, že jsou příliš obézní. A tam vy budete zastupovat jako, nebo budete jedna z těch koučů, ne? No, tam jsou jakoby 3 profesionálové. Jeden je pan doktor, který vyloženě sleduje zdravotní stav, tak. Druhý je na jídlo a pohyb a trénink a já jsem tam na hlavu. Na hlavu, no. A pak vy to máte nejjednodušší, protože vy mu řeknete jenom nežer. Pan doktor Obávám se, že by to slyšel po miliontý první. Teda, ne, ten pan doktor mu změří tlak tep, že jo? No. Ten druhý řekne míň mrkve víc celeru a vy řeknete a nežer. No. Není to tak. Není? Ne, ale tak vy, když děláte třeba ty setkání s těma lidma, tak když je tam víc lidí, tak je to trošku těžký, ne? Teď myslíte, když si dělám vlastní akci? No, myslíte, když si dělám vlastní akci, tak vydáte nějaký téma? To je něco jiného, to je fakt jako přednáška na nějaký téma, ale všechno se to týká osobního rozvoje, osobního růstu. Ne, to teď je všude. Já jsem tady o tom mluvil na začátku. Je to v modě. Bo basketbalu oni mě hned začnou psát, že mám být sebevědomý a cvičit doma si dát koš nad postel a nevím co. Všechno. A já si říkám, co mi to píšeš ty? Já to vím dávno a vím, že v basketbale mě to nepomůže. Ale to není pro vás. Protože vy už to víte.
Ale to všichni vidíte, to všude. Ale vy už jste dávno sebevědomý. Ale, vy ne, ale ne, vy už jste, on, jako nezačnete být sebevědomá od čtvrtka od odpoledne. No určitě. No, už to do mě vlítlo. A vypadni ty šašku. A předtím. To si můžeme vysvět jenom magor. Já ne, nebojím, světlo nemám rád. Ve čtvrtek odpasem po kurzu, takže jdi do hajzlu. Podej mi trůn a žezlo, idiote. Teď to nejde. Máte svatou pravdu. Teď to nejde, no to a máte proto, proto to nefunguje takhle. Prvních 15 let rozhoduje doma, ve škole, tam vás tak masakrují, že se z toho přesně pozbíráváte celý život. Přesně tak. No, a když máte kliku, jak někde uhnete a pak jste být sebevědomá, na to na vás vlítne tady ten dám. Buď pokornej, pokora! A teď už jsi zase moc namyšlenej. Namyšlenej, to už je a moc uber. Tohle. Jo. A znevážil si tím, že si vyhrál toho, co prohrál. No. Takže ono to je těžký, ne? Je to těžký, ale... Ale tak lidi mají tu potřebu, oni to hledají. Je čím dál tím větší, hledají to, ale právě proto, že to není takhle jednoduchý, že... A je to tam, tak to není jednoduchý, tak proto vlastně si myslím, že dneska kvete řemeslo psychologům, psychiatrům a koučům, bez ohledu na to, jestli jsou ti kvalitní nebo nekvalitní, protože tu potřebu má strašně moc lidí, strašně moc lidí má binec v hlavě, strašně, jako blahobyt dělá lidem binec v hlavě. A vy nemáte binec v hlavě? Já si myslím, že už ne, tak ne, ale byla to fuška, nebylo to zadem. Jo, a vy se tam taky ale to neznamená, že mě občas něco jako nepotká, co no, nezvládám, ale umím si už jako rychleji pomoct. A co bylo takový pro vás těžší období? Ježiš, to mám říkat tady takhle veřejně. Takhle, jestli to nějaký, jestli by to měla být trestná činnost, tak ne, ale... Že byste nějak ohrozila svůj život na svobodě, to bych nerád, ale... No tak... Ne, tak mě to jenom tak zajímá. Jako privátně bylo pro mě velmi těžké, že jsem neplánovaně zůstala před porodem sama a opravdu jsem se s tím neuměla srovnat a složilo mě to tehdy na kolena. To a to byla ta privátní situace a potom profesně, že jsem prostě cítila, že jsem na špatný koleji a byla jsem ve vrcholovém managementu, měla jsem obrovský příjmy a teď jsem věděla, že mám jít na nulu teda. Aha. A že bych měla odejít a nakonec jsem teda odešla v době, kdy to nebylo ještě vůbec v módě, kdy se to nedělalo, měla jsem dluhy. Zároveň jsem měla velký plat, ale zároveň jsem pořád byla ta samoživitelka, takže to bylo strašně těžký. Ale skočila jsem. Vzala jsem si. No, tak ale ono to, že jste to překonala, je kus té vaší kvalifikace taky. Já si myslím, že proto nevěřím moc, jako ono se hrozně vedou diskuze, jestli třeba ti různí pomahatelé, a jedno, jestli se jmenuje psycholog, psychiatr, kouč, jestli jako sami musí mít tu zkušenosti dostat se jako z toho průseru někam. A ona se i diskutuje, že nemusí, jo. Ale já osobně bych si takovýho nevybrala. Já si myslím, že to je o životní zkušenosti, o tom, že člověk musí sám projít něčím a že to není ze dne na den, jak se to řekl. I to sebevědomí se pěstuje roky. No. Takový to zdraví sebe, já mluvím no o tom já vím, uvědomění. Taky máte nějakou sama. Dispozici přece, jako oni se všichni tváří, že se narodíme nějak univerzální a pak se nějak jako vyšlechtíme, jak potřebuje. Tak každý jiný. A... Ne, ale tu možnost změny máme každý. No změny o horšímu určitě, to nám jde dobře většinou. A... To ani ale o tom většinou nevíme, to děláme nevědomě. Většinou k té dobrý změně musíme projít, že to vůbec chceme změnit. Příklad, kdybyste řekl alkoholikovi, přestaň pít a změnit se k lepšímu, tak dokud on takhle, já, nechce, někdo řekne, tak s tím nic neuděláte. Já, jakmile mě někdo řekne, jak se změnil k lepšímu, tak, tak je mi to už jedno, co myslí. Tak. A druhá věc je, ono toho přibývá, to nemyslím jenom lidi, kteří se zaobírají tím, co vy coachingem a tak dále, ale to máte plno lidí, kteří mě pořád se snaží instruovat prostřednictvím médií, pořady, všechno. Všichni vědí, co si máte ano, všichni vědí, co je správný a hlavně se šíří velmi radikální dobro všude. Ale všude. Po celé planetě. Je tolik dobra, že už se to nedá vydržet. Už se tomu říká jako dobroterorismus. Radikální dobro. Ano. To, no, fakt se říká takový, jako, že už se říká třeba ekoterorismus. A třeba těch partnerských vztazích se jaký vyznáte, ne? Trošku jo, ale ne, jako neživím se tím, ale trošku jo. Protože jako nemůžete se toho nedotknout. Nicméně i v těch partnerských vztazích jako každý furt řeší toho partnera a neřeší sebe. Furt říká, co má dělat... To, jak kde? Lojza, co má dělat Mařenka? My u nás řešíme furt mě. Fakt? To ale je super. Ale já se bráním teda. Jo? No. A jak to tam řeší? No, napadají mě pořád. Furt co třeba? No ne, já tady nemůžu říkat, co napadají jako pořád. A co vy na to? No bráním se. Jako vidíte, držím. Vidíte, nejste oběť. Nejsem oběť a nechtějí naslouchat. A o to jde.
ale mají tendenci řešit mě? No, všichni řeší furt ty druhý. No. A neumějí řešit sebe. No já vím, a tak ono řešit sebe je někdy těžší, ale na druhou stranu teďko v té televizi, tak tam budou lidi, kteří budou zápasit s obezitou. Mm-hmm. A třeba já to mám taky, mě když někdo naštve, tak já dostanu chuť na sladký. Já taky. My taky. No jasně. No. Jako to neznamená, že nemám já se jako zasladím a uklidním. Nějaký, no, já taky. No. To znám. Já položím mobil a rovnou jdu k lednici. Zmrzlina. No, že jo? Mm-hmm. No tak to tam byste měla vysvětlit, jestli to neumí, jak se to dělá. Že si narve něčím sladkým lednici. Jo. Když přijde stres, takže půjde odhájit něco. A tam už se dá hezky pracovat v tom coachingu právě, že vy můžete tu autopilotní reakci samozřejmě zastavit. Já se zajímám 10 let o neurovědu. To no to je autopilot. Co je autopilot? No, že nepřemýšlím, jdu a sežeru to. Já přemýšlím. Já si jo, říkám, a teď půjdu sežrat. A vědomě. A pak je to dobrý. No. Protože si zatím stojíte. Já jsem si pilotem. Jako. A pak se na sebe nezlobíte. Já letím do lednice, hele. A přistat mu rovnou na sladky. Jo. Ne, to já si naopak řeknu, a teď si dám sladěure, jako nebo to, na co mám. To znamená, vy to děláte vědomě. Ano. A to je v pohodě úplně, no. Protože pak se na sebe nezlobíte. Ne, umíte to, když by šlo do tuhýho zastavit? Kdyby šlo do tuhýho, měl jste 150 kilo, tak by, nebo ani ne 100, tak byste to asi zastavil? No to asi jo, no tak já myslím, že by se zastavil komplet ten strojek. Ještě ne? To je zajímavý. Já jsem úplně žasla, co to tělo vydrží v tom, no, co no, jsem teď koho, viděla. Jak u koho. Ale já, když si vzpomenu na to, co jsem jet, tak žasnu, že já jsem taky, živ. Já taky. Ale změnil jste to. Já jsem vás sledovala, on hrál v nějakém pořadu, že jste měli i nějakou paní, co vám pomohla ze změnou stravy, že jo? Ano, ano. A změnil jste to a vypadáte dobře. No, výborně. No. Tak já nevím, co se sebou, já mám takovou energii, že musím odpouštět. Protože ono jídlo totiž, to jste řekl dobře, není jenom o tajli, ale i o té energii. No, ale četl jsem nedávno, to byste měla vědět, že když mozek chce jíst a vy nejíte, tak jsou psychologové, kteří říkají, že to je větší hrůza pro psychiku vaší nejíst a trápit se psychicky, než se nažrat a být spokojený. No a tohle samo o sobě chorý, protože ono jde o to spíš jíst, ale jako dobrou věc. A já, teď, nejde o hladovění. Ne, teď jak se bavíme, byť dneska frčí intermediate fasting. On už mi říká, že bude mít chuť. No. Ale frčí dneska to intermediate fasting, to víte, to je to hladovění. Čekajte, byste mě spustila anglicky intermediate fasting? Částečné hladovění. Částečné hladovění. Že se jí jenom dvakrát denně nebo jednou denně a podobně. Počkejte pět, tak si o příručky, co to všechno způsobilo. A kolik lidí z toho má důsledky? Říkám, že cílem není nejíst, když chcete jíst, cílem je jíst rozumný věci. Ne, já jim, když, a potvrdil jsem si tady minule s panem doktorem Benešem, jakmile mozek chce jíst, já mu dám najíst. No, nebo to co? On ví, co chce. Hm? A to je můj ten popka rád. Ale mám ho, tak ho musím nakrmit. Ale věřím tomu, že to určitě nějak korigujete, protože byste nevypadal tak, jak vypadáte. No tak koriguju to, ale to koriguje on. No, no. Vaše mysl. No a on taky dělá chyby. No jasně. Dělá vám mozek chyby taky? Každému. Jo? Mě taky. Co vám dělá třeba za chyby? Autopilot. Já na rozdíl od vás si nemyslím, že furt myslím a že se rozhoduju vědomě. Já strašně často jedu na autopilota. Jo. To znamená, že něco udělám, autopilotní reakce a pak si říkám, to jsi neměla dělat. To znamená taková přílišná rychlost, přílišně se do toho vrháme. Ale je nám pro vás jako, já se zajímám 10 let o neurovědu a my v 95% až 99% situacích v tady a teď opakujeme nějaký nahraný vzorec z minulosti a je to autopilot. Hmm. Protože to je to podvědomí. A to podvědomí, my jsme strašně namyšlený. My si myslíme, že myslíme, ale v podstatě myslíme strašně málo. My většinou jenom opakujeme nějaký vzorečky, kromě vás. Teda, jo. Ale jinak jako normálně, jo. No, vy jste to popsala, ten život jako takový aerolinky vlastně, se lítá. Ale to já myslím taky, ale já mám třeba teda rozbitý autopilota, když odcházím z baráku, tak zapomenu klíče a všecko, co jsem si chtěl vzít sebou. No. Takže to vypadá, že mám toho Němce, co vrazil do té skály. To už je horší. To je horší. No, tam horší. Ten pilot selže úplně, ale dávejte si to na stejné místo. To já to dávám na stejné místo. A nic. No musíte mi říct ráno, který je to stejné místo. No tak to je možná už ten Němec, no, pak to bych řešila. No pak mám jiný problém, oblíkání třeba. Protože já se ráno budím jako úplně prostej, přirozený člověk, který přišel na planetu. Nahej. No nahej, co mám na sobě, tak jsem přišel. No a já nevím, co dál. Víte, jak to řeší třeba nejbohatší chlap na světě, jeden z nejbohatších, ten Warren Buffett, ten má úplně stejných 20-30 obleků, stejných 30 košil, aby to nemusel řešit. No já taky, já nevím, kde jsou.
Jedním zemřené. Počkejte, já jsem si kupoval džíny po 10, trika po 20, než to Ivanka objevila. Ale já to Ivanka, měl, vám to... ona nemá ráda, ona chce, abych byl pestrý ptáček. Jo, takhle. Měl pestrý peříčka. Tak když to chce ona, tak ať vám každý večer no, připraví modílek. No, ona mě ráno připraví. No tak na co si stěžujete? Ne, já vám to jenom říkám. To je super. Kdyby nebyla doma, já nemůžu z baráku. Můžete nahej. Abych koukal nahej z okna. A jenom bych dělal na lidi rozbitý autopilot. Čili já, jako, jsou místa, kde já vůbec pilota nemám žádnýho. No, tak to už, jak jste řekl, to už je možná ta horší verze. No a kdy to začne ten váš pořad? Má se to vysílat od února 2020. No tak se budeme těšit. Já ani... taky. A vám přejeme jenom úspěch. Janka Chudlíková. Teď poprosím. Já tady mám fanklub. Evu Farnou, fanklub poprosím. Tady mám. Máte. To by byly ty, co křičeli. No, já jsem si to všimnul. To bylo přeplacený, toho si nevšiml. Ne, to já jsem si to všiml. A proč to tady prezrazujete? Teď už snad, se vám zapnul autopilot, že jo? Se mi zapnul autopilot. Ne, to máte tady, tady to vidíte, no. Tak asi mý bývalí žáci, nebo lidi, kterým se pomáhala. No, ale teďko poprosím Evu Farnou. Teď nadešel čas na písničku. Budete tak hodná? Ano. A opatrně, samozřejmě. Prosím. Nedávno jsme byli děti, vůbec jsme netušili, jak to všechno letí. A od svých prvních kroků hledali jsme refrén pro svoji sloku. Co šel jsem do první třídy, byl jsem jako neřízená střela, ale na učení příliš líný. Když dosáhl jsem puberty, tak měl jsem jasno, kytara je to, nad čím holky žasnou. Cerur, gerur, Mercedes je známá fráze, navíc po vás faninky pod prsenky házej. Krasavcema neproberu. Jeden z nich měl takové háro, že mi bylo skoro jedno, jak mu to hrálo. Začalo přátelství mezi mužem a ženou. Neskoušel jsem radši víc, ať mě nevyženou. Nechala jsi mě několik let čekat, možná se zbála přivést domů Čecha. Hodila jsem mu teda lano, ale nikdy by mě nenapadlo, že si jednou řeknem ano. Nedávno
děti. Vůbec jsme netušili, že to takhle letí. Asi jsme měli štěstí trochu, že potkali jsme refrén pro svoji sloku.